Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně vítám u oltáře, což je vlastně pořad, ve kterém používám karty jak nahoře, tak dole, které můžete vidět tadyhle, tadyhle za mnou, tady, které jsou taky dostání na GameCrafter, pokud byste o nich měli zájem. A v pořadu o oltáře jde spíš o takový léčivý rozměr toho výkladu. Takže na co se máme naladit? Chodilo mi, než začneme, aby jsme na chvilku spolu šli na srdce. Takže zkuste teď udělat jemný nádech. A svojí pozorností jděte na to srdce. Můžete si na něj položit ruku. Zavřete si na chvilku oči. A spočiňte v chrámu svého srdce. Jo, já myslím, že takhle chvilka teď stačí. Jsme naladěni na stejnou vlnu, možná. Možná, že nikomu se nechtělo. V každém případě teď už jsme jako v té energii posvátnosti, nějaké jemnosti. A myslím, že se v ní můžeme lehce podívat na to, co je potřeba zaléčit v tom našem životě. Jo, asi se tady nebude jednat o chřipku. Si se tady bude jednat o nějakou jinou záležitost. A vyšla nám k tomu krásná karta. Já vám ji podám sem, abyste si ji prohlédli. A je to karta soucitu, takže jsme ne nadarmo na to srdce šli. Princip nahoře, zevnitř, ven. Princip dole, zvenčí, dovnitř. Syntéza je věm. A výsledek je soucit. No tak jaký to má? jakou kvalitu jste cítili, když jste šli do toho srdce? A po nás se chce právě ten hořejšek, zevnitř ven. To se po nás teď z hůry chce. To je ten princip nahoře. Nahoře chtějí, abychom šli nejdříve dovnitř a to, co je uvnitř, pak přinesli ven. Dává to takhle smysl? Já mám dojem, že jo. Princip dole, to, co žijeme, je zvenčí dovnitř. Že já vlastně do sebe vnáším to, co je venku. Spojením toho, že něco zvenku vnáším do sebe a zároveň ze sebe dávám něco ven, vzniká ten věm. A když se podíváte na tu kartu, skoro to vypadá, jako když někdo hodí kámen do vody a dělá to ty kruhy. Je to ten výsledek. Uvnitř máme žlutou, která je hodně o síle. A výsledkem je soucit. Tak, já si teď tu kartu obrátím na sebe, aby na mě pěkně zářila. A může se změnit nějakým způsobem můj věm nějaké situace, když půjdu nejprve do svého srdce.
Dřív, než vyjdu do práce. Dřív, než vyjdu na autobusovou zastávku. Dřív, než vstoupím do posilovny. Dřív, než vejdu do krámu. Udělám jeden nádech a spojím se se svým srdcem. Změní se něco? To, co potom přichází zvenčí dovnitř, může mít zcela jinou odezvu. Na poště za přepážkou bude sedět stará pošťačka, nevrlá pošťačka, unavená pošťačka, frustrovaná pošťačka, která se bude rozčilovat u každé mé vznešené otázky, kterou položím. Vznešené, vznesené. Když budu v srdci, tak všechny její bolesti, trápení, starosti, které na mě nahází zpátky přes tu přepážku, do mě spadnou asi jako ten kámen, který vhodím do vody. To znamená, já ho tam hodím, nebo ta paní ho tam hodí nějakou rychlostí a pak už ten kámen tak nějak pomalinku se stoupá na dno, udělá to nějaké kruhy po povrchu, ale víceméně mě to nezraní. Je to jako, když to narazí do nějaké velmi měkké peřiny, mi chodí říct. A ten kámen se vlastně rozpustí, mi chodí. Protože soucit je výsledek. Protože přestanu mít odsuzující energii. Přestanu soudit to, proč je taková, jaká je. Nemusím vědět všechno, nemusím vědět všechny souvislosti, konec konců. A já nevím, jestli má doma nemocného manžela, o kterého se musí starat. A nevím, jestli má dostatečně velký plat, aby utáhla domácnost. Třeba zemřel její manžel. Třeba vdovský důchod, který dostává, není tak vysoký, aby pomohl udržet si standard, který měla. Třeba má nějakou nemoc sama, se kterou bojuje a která ji vyčerpává a unavuje. Takže já vlastně tam jenom jsem v té energii spojení s tím svým vlastním srdcem. Princip dole zvenčí dovnitř. Můžete si to teď ještě představit tak, že když vy se spojíte se svým srdcem a začnete vyzařovat ven tu kvalitu toho míru, té jemnosti, toho ticha, tak zároveň splňujete zvenčí dovnitř, tedy přes tu přepážku té pošťačce, kterou neznáte, kterou neposuzujete, zevnitř, zvenčí dovnitř předáváte kvalitu té jemnosti a lásky. Vjem je to, co zůstane. Vjem, který může mít ta pošťačka a nemusí si ho uvědomovat, protože to je jenom nějaký vjem, je to nějaký počitek. A možná ten vjem si uvědomí až večer, když bude uléhat do postele. Řekne si, ještě že dneska na mě nebyli v té práci všichni tak oškliví. Byl tam někdo, kdo se na mě usmál. Je to vjem. A soucit. Mně přijde, že ten soucit je něco, o co máme usilovat. Že je jednoduché říct, že soucit náleží duchovním. Těm, kteří duchovně makají a je to jejich úděl být soucitní. Co by se stalo, kdyby jsme začali být o něco víc soucitnější? A teď mě nechápejte dobře, soucit nemusí být vždycky změkčilý. Jo? A soucit může být i to, když bych, nevím, teď mě chodí říct té poštěrce, řekl, já vím, že to dokážete lépe. Že ten soucit dokáže promluvit ze srdce pravdivě,
ale ne jako v reakci na to, co ten druhý posílá mým směrem. A tak. Víc mi toho už nechodí. Tohle to byla zřejmě poslední kapička. Tak to nechte pracovat. Nezapomeňte vstupovat na to svoje srdce a pak do toho světa. A já bych řekl, že ten soucit se pak mnohem lépe rozšíří. Mějte se pěkně a zase na viděnou. Pa, pa.